Čau lidi, zdraví vás tady Smokey.cz a to je moje první video a tutoriál a dnes si ukážeme, jak se dostane takový jako automat, nebo já tomu takhle prostě říkám. Viděl jsem to na serveru a zalíbilo se mi to, jak jsem si to nějak vyzkoušel postavit, no nějak jako, mně se to jako celkem líbí. No, teď si zmáčkneme tlačítko, vypadne vám zpráva, víte, že když je na něm blok, to zabije. No, vypadne vám maso. Jo, braňte ty ještě lagy, jo, protože já toho tam mám v počítači strašně, ne? Mě tam prostě nějak teď začíná strašně lagovat, takže pardon, omlouvám se, já to nějak pak spravím. No, tady mám zase prase a prostřední tlačítko slouží k tomu, že vám vypadnou obě dvě věci. No, takže já to ukážu, abych nekecal. Zabít. To jsou obrovské lagy. To já tam strašně omlouvám, ale no, zkusíme to postavit, no. No, takže dáte si 2 bloky, minete, dáte si další 2 bloky. Může to být, jak chcete, dlouhé, jo. No. Jo, jak chcete, to může být dlouhý, jo. Může to být 80 blokový, jakoby dlouhé. Jako já se omlouvám, když tam udělám nějakou chybu, tak mi to napište pak do komentů. Jo, protože jako to je fakt můj první tutoriál nebo či video. Takže jako tak prosím nesmíte. No. No vlastně potřebujeme k tomu půlblok, nějaký stavební materiál, dávkovač a ty tlačítka a co budete v tom dávkovači mít. No, takže možná pak se Snoopem budeme hrát na nějakém serveru, ale jako musíme, ne jako že neznáme server, jako známe jich strašně, ale prostě nějaký se nám nějak nedaří, nebo prostě nejdou, ale prostě. Jo, můžete si to pak nějak jako vylepšit, jako že tam dáte prostě ozdobný bloky a takhle. Jo, dáte si za tlačítka. To jsem dám třeba ještě sem, tak potřebuji půl bloky a dám si to i na druhou stranu a co se děje? Jo, takže takto. Možná pak natočím nějakou ještě automatickou farmu. No, to je jedno. No, teď se do toho dá jako něco, co tam chcete. Tak to sem si dáme krávy. Sem si dáme prase. Vyzkoušíme prase. Vypadne nám prase. Zabijete. Vypadne maso. Vy si ho vezmete. To samý kráva, akorát tu krávu nemusíte zabíjet. Já můžete tam mít opravdu. Třeba i slepici, ovci, jo. Akorát to pak můžete zabít. No, takže jako myslím, že mně se to video líbí, nevím jak vám, a napište mi do komentu nějaké chyby, ať se můžu zlepšit a lagování už možná příště nebude, pokud se mi to teda podaří. Jo, takže jdu lidi.